Lampard se stal oficiálně novým trenérem Chelsea a my se v dnešním videu podíváme na tuhle volbu. Zároveň si trochu rozebereme zákaz přestupů, nový talenty v akademii Chelsea, ukážeme si, kdo by pod Lampardem mohl vyniknout a jak by mohla vypadat ideální sestava. A já jsem Praža a vítám vás u nového videa na Fotbal tradičně TV. Mimochodem jsme začali natáčet videa taky o FIFA a v popisku budete mít odkaz na náš druhý účet, což je gaming, ve kterém hrajeme hry, streamujeme tam manažera a tak dále a budeme tam dávat různý videa. Ať už se bavíme o Redditu, nějakých review o knížkách, které čtu, a nebo i videa z FIFI, kde máme nový členy. Tak v popisku máte odkaz, tak nám tam určitě hoďte odběr, ať vám neutečou žádný další videa, ale teď už jdeme na dnešní video. Začneme asi tím, jestli je Lampard správnou volbou pro Chelsea. Z mého pohledu je to příliš brzo hodnotit. Začneme asi tím, jestli je Lampard správnou volbou pro Chelsea. Z mého pohledu se tenhle, jestli to dá nazvat jako přestup, stal příliš brzo. Ano, minulý rok měl slušnou sezonu v derby, ale upřímně nic extra navíc nepředvedl. Derby každoročně bojuje o postup, ale zatím jim to těsně nevychází, což byl případ i Lamparda. Zopakoval výsledky derby z minulých sezon. Neříkám, že měl špatnou sezónu, byla slušná, ale nejednalo se o nějaký extra úspěch oproti předchozím sezonám. Navíc to byla jeho úvodní sezona v pozici manažera, z čehož bych si odnesl dva faktory. Jeden je pozitivní a druhý negativní. Pozitivní je, že dokázal splnit nároky v práci manažera. Jak už jsme si řekli výše, extra navíc nic nepřevedl, ale obstál v práci manažera, která je zvlášť v dnešní době extrémně, extrémně náročná. On to zvládl a dokázal splnit ambice, které klub měl. Sice do premiéry League nepostoupil, ale zároveň neselhal, což vnímám jako důležitý krok, protože ani Zidane s Guardiolou neměli fantastické výsledky před tím, než převzali Real Madrid, respektive Barcelonu. Ale je potřeba říct, že Lampard je v úplně jiný situaci, co se týče hráčského kádru. Jo prostě nemůžeme srovnávat Barsu nebo Real v momentě, kdy je přebíral Zidan nebo Guardiola a sletošní letošní Chelsea. To je jako, co se týče hráčského kádru, je to úplně, ale úplně jiný svět. Přestože Chelsea je taky velký klub, ale současný kádr není na takový úrovni, k čemu se ještě dostaneme v tomhle videu. Každopádně minulý ročník v derby vnímám spíše pozitivně, nebo určitě by se dalo říct pozitivně, protože nesklamal v pozici manažera a má už jméno z hráčské kariéry, což je taky dost důležitý. Jo, ale nejní to jenom o tom jménu. Podstatný bylo, že na jednu stranu má jméno a na druhou stranu nesklamal v pozici manažera. To vnímám jako dost důležitý. Negativní z mého pohledu může být právě faktor, že jako hlavní trenér odkoučoval jedinou sezónu. Nemá tolik zkušeností, což by mu v kritických momentech mohlo dělat problémy. Přece jenom víme, jaký je Abramovič a jak moc na svý trenéry tlačí. Ze začátku Lampard samozřejmě dostane dostatek důvěry, ale jak znám Abramoviče, tak přijdou dva, tři měsíce, ve kterých se klubu nebude úplně tak dařit a zapomene se na předchozí úspěchy a nějaký sliby na začátku sezóny a bude tlak na to, aby přišel nový manažer. Známe Chelsea, známe Abramoviče, to, to není něco, co by se měnilo, to už tolikrát se mělo měnit, už to by bylo tolik situací, kdy se měla nastolit stabilita klubu a nikdy se to nestalo. Lampard, teďka je taký zbožný přání, aby se to stalo pod Lampardem a já už si říkám, kdy jindy, když ne teďka pod Lampardem. On nemůže nakupovat, je to klubová legenda, může tam zařídit spoustu mladíků, takže ve, ve finále nemá co ztratit, ale pořád je to Chelsea. Na to nesmě zapomenout, je to Abramovič, mění trenéry často a co si budeme povídat, ani fanoušci Chelsea nejsou zrovna nejtrpělivější. No. Upřímně i Lampard v nezávidění hodné situaci. Přichází do klubu, jehož kvalita ani náhodou nemůže pomýšlet na ligový titul. Navíc odešel nejlepší fotbalista klubu Eden Hazard, ale přesto očekávání budou vítězství lze. Nebo respektive abych to upřesnil, nebude nikdo nečeká, že by vyhrál ligu v první sezóně. Takový blázni nejsou ani v Chelsea, ale v průběhu tří let se podle mě od něj bude očekávat trofej. A pokud se podíváme na současný kádr, nejsem o tom úplně tak přesvědčený. Ono i umístění v Top 4 bude v první sezóně docela úspěch, ale já bych to nebral úplně jako úspěch. Nebo nejsem si jistý, jestli to bude braně jako úspěch, protože ono se neže očekává, ale mělo by se skončit v Top 4. Ale když se podíváme na týmy, tak Liverpool City jsou jasný. Potom z mýho pohledu Tottenham je velice, velice pravděpodobný, že skončí v top 4 a máme tam Arsenal, United a Chelsea. A právě tyhle tři týmy budou bojovat o top 4. Záleží, jak kdo posílí, jestli někdo odejde z ostatních klubů, ale pro Chelsea nebude vůbec jednoduchý se dostat ani do top 4. Ten titul jsem jenom tak nadhodil, protože z dlouhodobého hlediska se tady musíme bavit o titulu, ale z dobýho, co se týče jednoho, dvou let, tak to je samozřejmě absolutně bezpředmětný. Ale top 4 už je velice důležitá. A nesmíme zapomínat ani na to, že Chelsea bude hrát v Lizemistru. To znamená, že na rozdíl od United, kteří v mistrů nebudou, a vlastně ani Arsenál ne, tak budou muset rozložit cíly na více front. A nebude to vůbec jednoduchý. Vůbec jednoduchý to nebude. A zároveň bude zajímavý sledovat chování i Abramoviče. Jestli dokáže ustát to, když přijde nějaká krize. Já jsem na to osobně hodně zvedavý a Lampard to bude, bude to mít extrémně, extrémně těžký. Fakt trošku se i divím, že tu práci vzal. Zrovna v tomhle momentě, kdy Čozí na tom není nejlíp. Protože upřímně se řekneme, Lampard by počkal 3 až 5 let, tak tu práci v Čozí stejně dostane. On je legenda Chelsea fanoušci. Pokaždý, když, se, když by se v následujících letech vyhodil manažer, vždycky by byl Lampard jako jedna z těch hlavních možností, kterou by fanoušci v klubu chtěli. On to vzal podle mě v situaci, kdy to nebylo úplně nejrozumější a bude to mít hodně těžký a zákaz přestupů celému problému taky vůbec nepomáhá. Musí teda pracovat se současným kádrem, který by určitě potřeboval hodně posílit, ale bohužel to během léta není možný a jinak tomu nebude ani v zimě. Hráče budou moc registrovat až od příští sezóny. Někteří fanoušci z toho mají radost, protože konečně dostanou šanci hráči z Akademie, což je jeden úhel pohledu, ale teď je otázka, jak dokáží zvládnout obrovský tlak, protože z mého osobního pohledu je ideálnější postup, ve kterém máte v týmu zkušený hráče a lídry, na nich je největší zodpovědnost a jsou vhodně doplněny mladíky z Akademie, kteří se po jejich boku učí. To v čeho momentálně neexistuje. Zkušení hráči, zvlášť v ofenzíve, jsou na odpis a fanoušci by si přáli jejich odchod. Ať už je to Pedro, Willian nebo Giroud, tak od nikoho z nich se neočekává, že by měli být v příští sezóně klíčovými hráči. Byť jsou z ofenzívy nejzkušenější. Realita je tedy taková, že hráči, kteří mohou lampárda zachránit, jsou především mladíci. Tím nechci říct, že mladíci budou hrát celou sezonu základu a vytlačí všechny zkušený hráče a bude tam hrát prostě s dětma ale pokud se Chelsea chce dostat do top 4, bude muset nějaký z mladíků zažít parádní sezónu. Ať už to je nově příchozí Pulisic z Dortmundu, nebo Odoj, Loftus, případně Abraham, který se vrací z hostování, ale někdo z nich bude muset zažít, dal by se říct, luxusní, určitě životní sezónu, ale životní sezóna nemusí znamenat dostačující. Prostě budou muset hrát fantasticky a rovnat se s těma top hráčema. Minimálně jeden, ideálně z dva z této čtveřice. Jo, osobně já mám největší důvěru v Loftuse, který je ale bohužel momentálně zraněný a vrátit by se měl až někdy v prosinci, v tom lepším případě, což znamená, že půl sezóny bude mimo. Jo, z mého pohledu by právě Loftus mohl být tím rozdílovým hráčem. Já v něm už dlouhodobu vidím obrovský potenciál, ale bohužel přišlo další ošklivý zranění a jak říkám, Reddy by měl být v prosinci, dost možná až v lednu, záleží na tom, jak rychle se dokáže zotavit. Dalším hráčem, před kterým stojí velká budoucnost, je Tammy Abraham. Minulou sezónu předvedl fantastický výkony. V druhé lze vstřel 25 gólů, ale je otázka, jestli si podobnou formu dokáže přenést taky do Premier League. Potenciál v něm určitě je, ale jak jsem říkal, dokáže podobnou formu nebo dokáže na podobné výkony navázat taky o Level výše bude na něj obrovský tlak a na to není zvyklý. Chelsea nemá žádného útočníka číslo jedna, navíc odešel Hazard, další fotbalista, který se staral o střílení golu. Je tedy potřeba, aby někdo z mladíků vystoupil z řady a dokázal tým gólově táhnout. A dost pravděpodobně to bude na bedrech tam jeho Abrahama. Osobně bych ideální sestavu Chelsea zvolil do rozestavení 4-2-3-1. V brance Kepa zprava Aspi, Christensen, Rudiger a na levýho beka bych preferoval pohyblivějšího Emersona, který sice není tak efektivní jako Alonso, ale pro fotbal, který by Chelsea podle mě měla hrát, by byl vhodnější typem právě Emerson. A zároveň bych chtěl upozornit na Reese Jamese, talentovaného pravýho beka, který mu je pouze 19 let a minulou sezonu hostoval ve Wiganu. Měl by dostat podle mě šanci a ve hře je i návrat Aspiho na stopera, s tím, že by se právě Reese James vyzkoušel na pravém beku, protože směrem dopředu bude mnohem lepší, ale znovu se jedná o dalšího mladého hráče a teďka je otázka, jestli tam, aby tam neměl zase až moc mladíků, jo, aby to nebyl tým plný dětí a aby tam byla nějaká vyváženost, tak se to možná odloží do příští sezonu, ale minimálně si myslím, že by měl dostávat postupně šance a měl by být zapracován v prvním týmu. Myslím si, že Zapakosta není podstatný nebo není důležitý, aby dostával další příležitosti. Spíš bych zapracoval Reese Jamese, protože Zapakosta stejně příští rok odejde. Střed zálohy by v mém týmu zaujmul Kovačič s Kantem. Kant je nejlepší na svém postu, tady asi není potřeba nic vysvětlovat. A o Kovačičovi už jsem toho řekl hodně. Cením ho extrémně vysoko, pokud bude hrát v defenzivně laděné pozici a nebude se od něj očekávat příspěvek ve finální třetině hřiště. Bude podle mě top. Upřednostnil jsem ho před Georginem, protože je pohyblivější a vzhledem ke stavbě hráčů by to mohl být směr, kterým by se Chelsea mohla vydat a bude teda vsázet na hráče, který jsou rychlostnější, bojovnější a pohyblivější. Podle mě byl nákup Kovačiče zbytečný, mohl tam být Georgino, absolutně by to stačilo, ne, není potřeba to měnit, ale když už Kovačiče teda koupili, tak já si myslím, že on je hráč do základu a pokud teda po něm nebudete chtít. Chodu Hazarda očekávám, že právě on dostane velkou porci minut v základní sestavě a bude hodně zajímavý sledovat, jak si s tím dokáže poradit. Především, jestli bude dostatečně efektivní v poslední třetině hřiště. Pozice ofenzivního záložníka by v mém ideálním týmu plnil Loftus, ale vzhledem k tomu, že bude ještě půl roku mimo, tak ho v této sestavě vynechám a šanci dostane pulišič, který v Dortmundu sice často nastupoval z křídla, ale jeho nejlepší pozice je pod útočníkem. Je zde nejefektivnější a vzhledem k jeho hernímu stylu je podle mě ideální tahle pozice dejme tomu ofenzivního záležníka, staženějšího útočníka a jak to chcete nazvat. Zleva by naopak dostal přednost Willian, který je sice často kritizovaný, ale když jsem ho viděl na život, tak to byl jediný fotbalista Chelsea, který na mě opravdu zapůsobil a s odchodem Hazarda bude právě na něm více zodpovědnosti, což by mu mohlo pomoct, aby se tlačil více do koncovky. No a v útoku není příliš na výběr. Tam je Abraham musí být číslo jedna, dostat opravdovou šanci a uvidíme, jak se s ní popasuje. A v druhé lize se mu dlouhodobě dařilo, ale teď bude muset potvrdit svoji produktivitu na té nejvyšší úrovni. Jo, a my můžeme vidět, že v sestavě je hodně mladíků, ale z mýho pohledu je asi tohle cesta. Prostě Chelsea dlouhodobě nedává šance mladíkům, ale kdy jindy jim dát ty příležitosti než teď. Zároveň kvalita ostatních hráčů, těch zkušenějších, není na takový úrovni. Takže znova opakuju, kdy jindy dát mladíkům šanci než teď. Pro Chelsea bude určitě úspěch top 4, i když, jak jsem říkal, ono to asi nebude vnímaný jako extra úspěch, ale já osobně bych to za úspěch považoval. No. A ta kvalita kádru tam prostě chybí. Chybí a bude se doplňovat příští léto, ale uvidíme, co nám pár dokáže. Já jsem na to extrémně zvědavej. Přeju mu hodně štěstí, protože situaci bude mít velice, velice těžkou, ale snad se s ní dokáže popasovat. A třeba jsme u zrodu nový trenérský legendy, kdo ví. No a třeba taky ten příběh skončí hodně rychle a po půl roce ho Abramovič vyhodí. Nikdy nevíte, co se může stát a možností. Je několik scénářů, je několik a to je asi všechno. Vy mi dejte vědět do komentářů, co si o tom myslíte, jaká je vaše ideální sestava. Váš názor na Lamparda, jestli to byla správná volba ho angažovat momentálně hned jako hlavního trenéra, nebo jestli měl ještě zůstat v derby a prostě počkat si, až Chelsea bude o něco lepší, což by z jeho pohledu bylo mnohem potom mě pochopitelnější rozhodnutí, ale dejte mi to vědět vy do komentářů. Zároveň nezapomeňte,